Kdo má pejska? Kdo má pejska? Amáka. A kde je pejsek? Je tam pejsek. Ano. Kde je pejsek? Kde je pejsek, Amáko? Kousneš mu do ouška? Nebo kousneš do ouška? Nebo kousneš do ouška? Máš v očičkách. Pejsek si s tebou hraje. Hraje si s tebou pejsek. Ano. Pejsek zlobí, že? Ty ho kousneš.